Děkuji velice pěkně. Pro mě je čest přednášet pro tak plný sál. Druhá věc, jestli vás to neurazí, zůstanu sedět. Trošičku mě pobolila koleno, ale vysvětlím pak později, proč medicínsky. A po třetí, projdeme několik okruhů, tak jak byly v té původní poznámce, abyste věděli. Nebudu nutit nikoho, aby souhlasil s tím, co budu říkat. Má prosba pro vás je jediná. Zkuste přemýšlet nad tím, co budete slyšet. Já vím, že fyziologové vám řeknou, přemýšlení bolí, protože při přemýšlení spotřebováváte glukózu, pak vás bolí hlava, teď opravdu přemýšlení bolí, ale zkuste risknout i to přemýšlení. Takže přejdeme na první okruh. Dneska se hodně diskutuje o tom takzvaném tématu dystopické společnosti. Co to znamená? Znamená to společnost, kterou pro vás, musím říct pro vás i pro ostatní, navrhuje Světové ekonomické fórum. To Světové ekonomické fórum zasedá léta, desítky let, ale nikdy nemluvili otevřeně o depopulaci, odstranění velké části světových vlád, ovládání celé planety, vytvoření celoplanetární vlády a podobně. Něco se muselo stát a v lednu tohoto roku najednou pan Schwab klidně prohlásí, no víte, naším cílem je depopulace, už nemluvíme o zlaté miliardě, mluvíme o 500 milionech, 150 milionů jsou vládcové a 450 milionů jsou bílé. Klíčová otázka zní, kdo je vybral, no tak když vezmete pana Kirbyho, taky člen návrh, tak prohlásí, no to je prosté, nás vybrali mimozemšťané a Bůh. Zřejmě spolupracují. Z tohoto hlediska máme před sebou zajímavý jev. Světové ekonomické fórum prohlásí několik strategií, ale vy prosím vás pamatujte, vám budou prezentovány strategie odděleně, jako kdyby salámová metoda. Ve skutečnosti je to vnitřně propojený proces, který má vést k vytvoření nového obrazu společnosti. Takže pojďme na to. První věc, co vám říká koncepce 15-minutových měst. 15-minutová města, která jsou zkušeně v provozu 61 měst Evropské unie, například Oxford. 15-minutové město znamená, že do 15 minut pěšky nebo na kole, ne elektrickém, ale obyčejném, musíte dosáhnout všechno. To znamená práci, bydlení, kulturu, zdravotnictví, rekreaci, vzdělávání svých dětí. Kdybyste chtěli opustit tuhle tu zónu, musíte mít speciální povolení magistrátu. Musíme sledovat vaši uhlíkovou stopu a jelikož kdybyste na to jedli luštěny jako oazici, tak budete prdět mnohem více než Evropané a musíte mít mimořádné emisi. Z tohoto hlediska je to znamená jedno, 15 minut. Představte si Pardubice, okruh 15 minut, nesmíte ho opustit. Můžete autem odjet 100krát za rok, ale musíte mít speciální povolení, musí to být elektromobil. Abyste to dodržovali, budete mít elektronické rampy, které fungují na základě vašeho digitálního QR kódu. To je první koncepce. Druhá koncepce. Koncepce wilderness. Divočí. Předpokládáme, že člověk je největším strujcem a nepřítelem přírody, takže je nutno, abychom soustředili celou populaci do velikých megacities. Megacities přesně tak, jako předpokládá OSN, že do roku 2035 75% lidí na planetě bude žít v megapolis. V megapolis, to znamená, budete muset odstranit všechno to, co se týká zemědělství, rozptýleného osídlení a dosáhnout stavu, abyste všichni s radostí a fáborami odpochodovali do měst. Jak to chcete dosáhnout? Chcete to dosáhnout například tím, že budete měřit vaši uhlíkovou stopu, přinutím vás, abyste platili obrovské ekologické daně, na které nebudete mít. Vaše domy budou hodnotit podle energetických kritérií, přičemž po roce 2030 nesmí mít dům horší energetické kritérium jako D třídu. Když má horší, buď ho zrekonstruujete, ale na to nemáte peníze, alebo ho opustíte a my ho zbouráme. Budete mít možnost žít v králikárnách, v megacities, a z tohoto hlediska potřebujete dosáhnout stav, ve kterém nebudete potřebovat zemědělství. Vy si řeknete, to je blbost, protože zemědělství je základní architektura společnosti. Bez potraviny nebudete existovat. Ale vy si vzpomínáte jednu zvláštní věc, která se teď objevuje. Posledních několik měsíců. Doteď se mluvilo výlučně o CO2 jako klíčovém parametru globálního oteplování, hlavním rizikem lidské civilizace, tím, co CO2 způsobí. Najednou se začíná mluvit o metanu a dusíku. A proč o metanu a dusíku? Kdo produkuje nejvíc metanu, když nevedeme přírodní procesy? Nejvíc metanu produkuje zemědělství. Při všech těch vpravováních hnoje do půdy a při chodu skotu a při všem ostatním. Dusík,
ten budeme taky považovat za nebezpečný plyn. Abychom neprodukovali metan a dusík, zrušíme zemědělství. Takže vymyslíme situaci, ve které holandská vláda má zrušit 3000 farem, které jsou i staletí v Ulici, a musíme odstranit produkci metanu a dusíku. Je to drobná chyba lávky. Experti, kteří s tímhletím přišli, by zapomněli na tuhletu skutečnost. Všechny dna světových oceánů v hloubkách pod 1800 metrů jsou pokryty vrstvami zmrzlého metanu, který se nazývá kvadrát. Ten zmrzlý metan je fantastické energetické zdroje. Dochází k tomu, že však mění se teplota oceánu a pH oceánu. Zmrzlý metan se mění na plynové kapsle, které vnikají do atmosféry. Tohle to ovšem nezohledníme ve vývoji metanu. Druhá věc, která je tady nesmírně důležitá, jistě víte, že dusík je klíčový prvek naší atmosféry, takže kdybyste ho chtěli vyrušit, podobně jako vyrušit CO2, tak rostliny nemají z čeho žít a vy budete mít taky obrovské problémy. Ale z tohoto hlediska přece se nemusíte obávat, protože součástí koncepce je produkce umělých potravin. Umělé maso. Skvěle. Víte, jak se vyrábí umělé maso? Jednoduše. Vezmete geneticky modifikované brouky, z nich vytáhnete růstový hormon. Ten růstový hormon implantujete do speciálních uměle vytvořených masových buněk. Ty buňky se množí neustále, protože z těch buněk a jejich genetického řetězce se vyloučili bod apoptózy. To je těch 50 reprodukcí, pak skončí buňka a již neexistuje. Kdyby pokračovala dál, máte maligní zdroj. Takže my zrušíme ten bod apoptózy a to maso nám bochutná. Za chvíličku máte steak, je krvavý, vypadá to jak maso, chutí to jak maso, akorát to není maso. A když pochutnáte na tom steaku, nebudete se ptát, jestli je to hovězí, nebo je to kuřecí steak, nebo říze, umělý říze. Skvěle. Má to jednu drobnou chybu krásy. To zrušení bodu apoptózy se přenese do vašeho těla. Takže máte jednu z chorob depopulace, protože s výsledkem tohoto požírání těchto potravin bude takzvaná trupa rakovina. Můžete si vybrat rakovina sleziny, rakovina například dubělcova nebo rakovina prostaty u mužů a podobně. Ale kromě jiného vám přijde dobrou chuť, můžete si klidně dát ten umělej strach. Ale budete taky pojídat hmyz. Teď je to nadšené, protože když máte školy, které uvádějí, že musíme naučit mladou generaci pojítat hmyz. Hmyz je budoucnost. Lázni používají hmyz již dnes. Jo, jako občasnou potravinu pro nejchudší vrstvy. Ale co znamená pojídání hmyzu? Dlouhodobě. Tři věci. První. Hmyz sníží funkčnost vašeho imunitního systému o 30 až 40%. Po druhé. Chitin, který je obsažen v krovkách, změní metabolické procesy vašich lipozomů. A po třetí, většina hmyzu obsahuje nesmírné množství parazitů, které váš organismus nedokáže vyloučit a nedokážete ani vyřešit. Opět přijde dobrou chuť. Takové smažené cvrčky nebo usušené a zrozené mouky jistě zvýší a potěší vaše vnitřní buňky. Ale to znamená, že jestliže chcete mít umělé zemědělství, pak potřebujete taky odstranit ostatní věci. A vymyslíte pandemii. Teď prohlásí, že tohle je všechno hoax, ale zřejmě hoax hlásí i profesor Meloni, který je tvorcem technologie mRNA. Zřejmě hoaxerem je i profesor Jeffrey Sachs, světoznámý ekonom. Je tam taky John Kennedy Jr., který prohlásili, že COVID-19 je produkt genetického výzkumu spojených výzkumných pracovišť americké armády. A vy víte, že tenhle ten vírus se chová velice podivně. Normální vírus při dalších mutacích ztrácí na schopnosti a zaniká. Tenhle ten vírus vytváří neustále nové, nebezpečnější odrůdy. Nechci být prorok, ale možná, že na podzim zažijete další pandemii COVID-19 pod názvem Arcturus. 4% smrtnost, veliké důsledky, nutnost programu, povinné vakcinace, nosení roušek a tak dále. Jo, pikoška, když nosíte ty rouška a respirátory, výrazným způsobem zvyšujete počet mikročástic plastových ve vašem oběhovém systému. Ale nemusíte se obávat. Mikroplastové částice dneska nacházíte v mateřském mléce, nacházíte ho v rybách, nacházíte ho všude kolem vás. Buďte klidní, budou to mít všichni. I ti z toho ve. Z toho titulu můžete říct, že je to karma zdarma, ale musíme si uvědomit jednu základní věc. Jestliže budeme mít umělé potraviny a nebudete mít
zemědělství a budete natlačení v městech, znamená to, že vlastně v těch městech jste v něčem, co byste mohli nazvat ten digitální svět. Součástí další koncepce webu je totiž vytvoření digitálního světa. První, vaše digitální identita. Digitální identita, která bude znamenat biometrické skenování. Ale netěšte se, dámy a pánové. Biometrické skenování již dneska neskenuje vaši tvář. Tu možno falšovat. Skenuje jedinou věc, kterou nedokážete sfalšovat. Vaši chůzi. A ta chůze znamená, že budete mít absolutně dokonalou jedinečnou digitální identitu, která bude uložena ve vašem mobilu. Kdybyste neměli, dostanete ho darem od státu. Ale v tom digitálním mobilu bude mít taky digitální COVID pas. Všechna očkování, které máte podstoupit, dnešní i příští. Asi víte prohlášení Velké výčtířky, že do 3 let 60-70% léku a vakcín bude děláno technologií mRNA. Technologie mRNA znamená produkci spike proteinu. Spike protein proniká do vašich ribozomů a mění produkci bílkovin. Někdy může způsobit rakovinu, nikdy nemusí způsobit nic. Později vysvětlím, proč je to diferenciální. A to navazuje další skutečnost. Budete mít digitální COVID pas a budete mít digitální peněženku. Pro mladé to bude skvělé, nemusí nosit peněženku, nepotřebuje nic, budu platit mobilem. Super, jsem líný, nemusím platit do banku. Všechno vyřeším mobilem. Doufejte, že vám ten mobil neukradnul, protože pak byste neměli důkaz své digitální identity. No ale to by byla taková drobnost. Jestliže budete mít digitální identitu, digitální COVID pas, digitální doklady, tak budete mít i digitální měnu. Dnes se to již zkouší, dokonce prezident Putin nechal spustit digitální měnu, Čína hodla spustit digitální měnu na podzim. Evropská centrální banka končí se zkušeným provozem digitální měny v září tohoto roku. Co znamená ale digitální měna? Máte představu? Jestliže existuje dnes systém placení kartou, tak zaplatíte kartou, informace o té platbě jde do centrální banky, tam se uloží podle výšky obnosu, který jste zaplatili, se buď uloží do archivu, nebo resetuje a tím to skončí. Pouze některé souhrnné platby jdou informačně do centrální banky. Jestliže ale budete mít digitální měnu, každá informace, každá platba, kterou uskutečníte, jde okamžitě do centrální banky. Centrální banka přiradí vaši platbu k vaší digitální identitě. Vím přesně, co jste koupili, kde jste koupili, kdy, za jakou cenu, s jakou frekvencí, kde jste se pohybovali. Již dnes má většina bank digitální software, který umožní na základě toho, co platíte, kde platíte, jak platíte, s jakou frekvencí a podobně, podle plateb vaší platební karty identifikují váš psychologický profil, včetně úchylek. Takže pánové, pozor, kdybyste platili prostitutkám, pozor, jenom hotovost. Z tohoto letiska ale máte před sebou zajímavý svět. Digitální identita. Digitální svět. Cílem je převést vás z fyzického světa do světa metaverza. Metaverzum je výmysl, který vymyslel Zuckerberg, který říká, víte, to bude jednoduché. Všichni budete žít v digitálním světě, budete se potkávat se známými ne v kavárně, ale v digitálním světě. V digitálním světě i ten největší loser může být miliardář, který chodí na digitální dovolenku na Tahiti. Digitální svět, skvěl. Samozřejmě musíte být taky známý tím, že jestliže ta centrální banka má informace o vás, může taky udělat tohle. Vypne vás. Jestliže vás vypne v digitálním světě, neexistujete. Nic nekoupíte, nemáte čím zaplatit, nebudete mít lékaře, nebudete mít nic. Ale to je jenom návod, nesmíte být takový škaro lidi, abyste si mysleli, že ta centrální banka nepůjde po vás. Tak složité, tak jednoduché. Ostatně, již dávno jste připraveni na ten svět. Víte, že od minulého roku existuje komunitární směrnice Evropské unie, která přikazuje všem bankám, aby všechny interní data o svých klientech poskytly a uložily na externích cloudových úložištích dat. Takže je externí cloudové úložiště pro střednou Evropu, které vybudoval Microsoft tady v Praze. Všechny banky, Česká spořitelná, Slovenská spořitelná, všichni musí povinně udržovat ty data na cloudové úložiště. Ten útok na eurokomisařku Jourovou je proto, že odtud z toho cloudové úložiště jdou ty data bez jakékoliv kontroly do Spojených států. Nevíme proč. Možná proto, že chtějí nám pomoci Spojených států. Ne. V
každém případě musíte počítat s tím, že digitální svět je hlavní obraz budoucna, hlavní snaha o budoucnost. Protože v digitálním světě skutečně můžete být čímkoliv. Je to další fáze rozvoje Second Life, tak jak měl kdysi Second Life před 10-15 lety. A samozřejmě s tím souvisí taky možnost digitálních měn, bitcoinů a podobně. A jestliže si někdo myslí, že bitcoinové kryptografie není provitelná, bohužel mýlí se, a zacituji americké ministerstvo financí. Podporovali jsme rozvinutí bitcoinu, protože se tam odkryly všechny utajené finanční rezervy, o kterých jsme nevěděli. Ale kdybyste zatím hledali nějaké nebezpečí, ne, tak prosím vás, je to jenom hluboká náhoda a je to nedorozumění, abyste nechápali, že všechno je pro vaše dobro. No a s tím samozřejmě souvisí další věci.